a my jsme vlastně konstatovali následovné. V České republice nikdy nebyla vyráběna, vyvíjena ani skladována žádná látka typu novičok. Toto konstatovali ve shodě obě zpravodajské služby ve svých zprávách. V České republice byl v roce 2017 zahájen program zaměřený na ochranu vojska obyvatelstva a detekci zbraní hromadného ničení. V rámci toho programu měla být testovaná látka typu novičok A230. V první fázi byla provedena mikrosyntéza látky novičok A230. V průběhu mikrosyntézy nebyla látka izolována. Tento postup není podle metodiky Státního úřadu pro jadernou bezpečnost považován za výrobu ani vývoj. Vzniklý produkt byl hned zničen. V druhé fázi programu již nebylo přistoupeno. Látka typu novičok A230 je odlišná od látky A234, která byla použita při otravě Sergeje Skripala ve Velké Británii. Obě látky jsou zcela odlišné a mají jasně rozdílnou chemickou strukturu. Takže co se týká vyjádření pana prezidenta, tam se zřejmě jedná o rozdílné vnímání slov výroba a testování, kdy má prezident pravdu v tom, že zákon číslo 19 roku 1927 sbírky označuje za výrobu každou chemickou reakci, přičemž právě celé to nedorozumění vzniklo ve vyjádření toho výzkumního vojenského ústavu, kde mikrosyntéza za výrobu označena není a nebyla. Takže sám vojenský výzkumní ústav vlastně v svém vyjádření ředitele ze 17. března 2018 použil termín výroba a testování rozdílně v mediálním prostoru, čím vzniklo toto nedorozumění. Takže to jsou technické věci a proto si nemyslím, že tahle nějaká interpretace čistě odborného technického charakteru má být předmětem nějakých zasedání sněmovny nebo výboru. Já myslím, že chyba nastala v tom vyjádření toho výzkumného ústavu, který mluvil o výrobě a na druhé straně to byl test. A nebyla chyba také na straně prezidenta, že to nedovysvětlil úplně přesně, že mohly vzniknout tyhle spekulace. Vlastně využívá to i ruská propaganda. Z hlediska české zahraniční politiky, teď čistě nebyly ty jeho výroky nešťastné? Tak pan prezident vycházel z toho, co vlastně mu poskytlo vojenské zpravodajství a ten výrok toho ředitele ústavu byl veřejný a byl nešťastný, takže z toho vzniklo to nedorozumění. A výrok pana prezidenta, nebylo to prezentování to těch závěrů nešťastné tím způsobem, jak to řekl vlastně ve čtvrtek večer v televizi, ne úplně celé? Tak pan prezident řekl, co mohl říct. Samozřejmě některé ty věci jsou v režimu nějakém a ten pan prezident nepřekročil. A budete s ním o tom chtít třeba ještě mluvit, nebo už je to pro vás uzavřená věc tímto? Tak já s panem prezidentem určitě budu mluvit zítra na Hradě a to není hlavní téma. Já ho chci zase informovat o vývoji vyjednávání hlavně. A budete s ním o tom mluvit i o tomto, abyste si to vysvětlili, protože to je důležité z hlediska české zahraniční politiky. Určitě já mu to vysvětlím a určitě budeme o tom spolu mluvit, protože samozřejmě ten výzkumný ústav nás postavil do takové pozice rozporuplné a tam nastala ta chyba. Na telefonu je teď Jiří Ovčáček, mluvčí prezidenta. Zdravím vás, dobrý den. Já vám přeji krásné slunné odpoledne. Tak podle vyjádření premiéra v demisi se tedy ty dvě jmenované služby shodly. Jak si vysvětlit, že jsou zajedno, když prezident v podstatě říkal, že rozvědky mu poskytly ve své zprávě rozdílné informace? Tak především je důležité zdůraznit to nejdůležitější a to je základní prvek. Jak pan prezident, tak pan premiér, myslím, že všichni ústavní činitelé se shodují v tom, že Česká republika v žádném případě se nepodílela na událostech ve Velké Británii a tudíž ruské obvinění je zcela lživé. To je bod číslo jedna. Bod číslo dvě je následující. Česká republika disponuje skvělou protichemickou jednotkou, skvělými výzkumníky nejenom v rámci Severoatlantické aliance, ale dovolím si říct celosvětově. A je samozřejmě logické, že v rámci výzkumu, v rámci protichemické obrany dochází k testování, nebo chcete-li říct mikrosyntéze následně
krátkodobému testování některých látek, které jsou následně i hned zničeny. To znamená, tady nedochází k žádnému velkému rozporu. Ono je to ve své podstatě také především otázka mediální hysterie. Pokud se podíváte na vyjádření pana prezidenta, vyjádření ministerstva obrany a teď vyjádření pana premiéra, my se tady ve své podstatě vlastně bavíme pouze o terminologii. Základní shoda je v tom, že Česká republika velice tvrdě odmítá to ruské naznačování, že jsme se nějakým způsobem podíleli na útoku na pana Skripala ve Velké Británii. A zároveň druhou věcí je to, že Česká republika prostě má skvělé protichemické odborníky, má skvělou protichemickou jednotku a dochází k testování některých látek, ale v rámci mikrosyntézy, která zajistí, které mělo být. Ano, to už dělou, říkal ale... i pan premiér, vyplývá to z té zprávy. Já se jenom vrátím k tomu rozhovoru pana prezidenta a budu citovat. Nuže, co? Protože vojenské obranné zpravodajství je této tematice blíže než například BIS, tak jsem přihlédl k jeho názoru a udělal jsem si zákonitý závěr. Byl u nás vyráběn a testován novičok. Proto, promiňte, opakuji tu svoji první otázku, jak si vysvětlit, tedy, že dnes jsou tyto služby zajedno a z toho, co říkal premiér pro konkurenční médium, to nevyplývá. Tak především je zcela logické, že vojenské zpravodajství má poněkud blíže k věcem, které se týkají české armády. Tady se bavíme o české vojenské... Pane Ovčáčku, vy dobře víte, že mířím na tu poslední větu. Byl u nás vyráběn a testován novičok, řekl prezident Zeman. A paní redaktorko, v čem je rozpor? Žádný rozpor tady není. Věc byla vyjasněna v tom slova smyslu, že docházelo k mikrosyntéze. Možná bychom se všichni mohli shodnout na výrazu vznik. To je takový neutrální výraz. Jestliže tedy je v tomto směru výraz výroba nepřesný, mikrosyntéza absolutně přesný, můžeme se bavit o slovu vznik. A co je potřeba vždy dodat k tomu, u každého slova vznik, že okamžitě také přichází zánik. To znamená, že to měl prezident říci takto a všichni by si ušetřili tedy jak reakci ruské strany, tak rozebírání v médiích, tak i tu dnešní schůzku. Měl i prezident toto slovo raději použít? Paní redaktorko, to už je, já jsem teď psal na Twitter před chviličku, než vznikl tento telefon, že bych byl velmi nerád, abychom se dostali do doby středověku, kdy se diskutovalo, kolik andělů se vejde na špičku jehly. My se tady dostáváme do absurdní debaty výroba, vznik, mikrosyntéza. Přijde vám to, pane Ovčáčku, absurdní, když ruští představitelé v reakci na to, co řekl prezident, přivítali ten výrok a dokonce podle Moskvy ta jeho slova dokládala, že Británie lživě obvinuje Rusko z provedení útoku na bývalého agenta Sergeje Skripala. Máte, paní redaktorko, vždycky dvě možnosti. Buď budete lhát, anebo budete říkat pravdu. Pan prezident zvolil druhou variantu. Teď se tady bavíme o terminologickém upřesnění, což je debata velmi důležitá. Je tady shoda ústavních činitelů. To, že ruská propaganda zneužije nějaké vyjádření, tomu přece nemůžeme nikterak zabránit. Může takto zneužít jakékoliv vyjádření. Ale bavíme se o tom, že prezident republiky pouze sdělil fakta. Současná debata spíše mediálního charakteru se vede ve stylu výroba, testování, mikrosyntéza, vznik. Já navrhuji, shodněme se všichni na výrazu vznik. V každém případě Česká republika se nikterak nepodílela na britských událostech, to je třeba tvrdě odmítnout, je to jasný vzkaz do Moskvy. A já se domnívám, že ta hysterická reakce Moskvy poněkud konvenuje s hysterickou reakcí některých českých politiků, kteří už začali vykřikovat nějaké nesmysly o vlastní zradě. Prezident republiky, na to poukázal i pan premiér v rozhovoru pro Českou televizi nebo ve vyjádření pro Českou televizi, že se podstatě citoval odborníky. A nyní se dostáváme do situace, kdy se tady o jisté terminologii. Shodněme se na tom. Žádný podíl České republiky na britských událostech. Máme skvělou protichemickou. Já vím, nezlobte se, že to nebudeme opakovat již několikrát. Když mluvíte o tom, že by se všichni měli shodnout na slovu vznik, znovu se ptám, tedy i prezident už nebude. A teď opravdu cituji z toho přepisu. Byl u nás vyráběn a testován novičok. Toto prezident republiky říkat a ve slově všichni obsáhnete i jeho a bude používat ten termín vznik? Já se, paní redaktorku, snažím navrhnout i českým médiím jakési východisko ze vzniklé situace. Znovu říkám, byl by absurdní, aby se česká veřejná debata smrskla na středověkou disputaci, kolik andělů se vejde na špičku jehly. Bavme se racionálně, racionální diskuze je o tom, a znovu opakuju, mě zase zastavíte, že máme skvělou protichemickou jednotku, která prostě testuje některé látky, to není žádné tajemství, to je, na to máme být přece pyšní, že jsme schopni takové věci dělat. A my místo toho tady řešíme, jestli slovíčko vznik, výroba, testování,
očkování nebo mikrosyntéza. Podívejme se na tom pozitivním a zároveň odmítněme to negativní. To negativní jsou prostě propagandistické řeči z Moskvy, kterými se snaží sama omlouvat své vlastní konání. To je samozřejmě nepřijatelné, ale takto se lze zneužít cokoliv, paní redaktorko. Tomu prostě nezabráníte. My musíme být hrdou. Ano, já vám do toho nechci skákat, jenom vás prosím, abychom neopakovali už vyřčené. Jenom ještě v reakci na slova premiéra v demisi, mluvčí BIS Ladislav Šticha dnes taky na Twitteru napsal: pravda vítězí. Co si pod tím představit? To znamená vítězství v té terminologické debatě, nebo znovu říkám, pokud se podíváme přesně i na přepis slov prezidenta Zemana, tak to, že nyní je ta kauza popsána a vysvětlena a že došlo ke zmatení pojmu, to znamená i ve výrocích prezidenta republiky. Tak tohle to není diskuze o babylonské věži, paní redaktorko. To ne, proč vám říkám, mluvčí BIS Ladislav Šticha, pravda vítězí. Co si to se musíte zeptat pana Štichy, v čem zvítězila pravda, on to neupřesnil, takže já si pod tím můžu představit cokoliv. Možná si představuje pod tím to, že jsme si ujasnili, že novičok A230 vznikal v laboratorních podmínkách v České republice a tím vyšla pravda najevo. Já to budu si to interpretovat. Tak to jiný si to může interpretovat. Jinak je samozřejmě jedině pan mluvčí BIS zmocněn k tomu, aby celou věc vysvětlil, ale já myslím, že celá debata je opravdu absurdní. Vyjádření pana prezidenta, vyjádření pana premiéra, vyjádření ministra obrany obou tajných služeb nebo ministerstva obrany nejsou v žádném rozporu pro mě drobných terminologických záležitostí. O nic více přeci tady nejde. A znovu říkám, ta debata začíná mít absurdní rozměr. Je dobře, že pan premiér celou věc považuje ve své podstatě za uzavřenou, že považuje za zbytečné, aby se takové věci probíhaly v parlamentu. Dokážete si představit, že by si poslanecká sněmovna několik hodin projednávala otázku terminologie výroba, vznik, mikrosyntéza? Pane Ovčáčku, promiňte, už se zase dostáváme kousek dál, jenom k vašemu dotazu, jestli je nebo není ta debata absurdní. Znovu připomínám mohutnou reakci ruských představitelů, kteří v souvislosti s tím, co řekl pan prezident, obvinili našeho partnera v Severoatlantické alianci, že díky tedy těmto slovům, že dokládají, že Británie lživě obvinuje Rusko. To je jenom další z těch faktů. Já se ještě vrátím k jedné věci a to bych vás taky poprosila, abyste řekl třeba, odkud prezident čerpal, co měl na mysli. On vlastně zmiňoval A230, teď bych mohla taky citovat, taky A340, ale závěrem on mluvil o tom, o té látce A234. Co vlastně chtěl prezident říct tím, že zmínil několik těch látek? Direktorku, to pan prezident přece jasně vysvětlil v tom vyjádření pro televizi Barrandov. Mimochodem, ta rodina Novičoku je mnohem širší, to je také známá věc. Klíčové je to, co jsem řekl, prostě jednoduše shodíme se na to. Počkejte, vy mi zase unikáte k tomu, co už jste několikrát řekl. Vy se mě snažíte dostat do situace, kdybych já vám měl říct, co obsahují nějaké tajné Ne, určitě ne. Já bych jenom chtěla vědět, pokud jde o A230, tak podle prezidenta v listopadu v tom výzkumném vojenském ústavu ministerstva obrany v Brně byl testován tento prvek, označovaný jako A230. Pak zmínil v televizi Barrandov A340, že dostal naopak zprávu vojenského obranného zpravodajství, kde explicitně se říká, že přípravek A340 je novičok. My teď slyšíme, že žádný novičok na území České republiky tedy není. Jenom se ptám, co to zmiňoval tedy za látky a proč? Od jakých služeb dostal tato data? Vy říkáte, že žádný novičok na území České republiky není, v tom se jistě shodneme, ale zároveň se jistě také shodneme v tom, že všichni zúčastnění, to znamená prezident republiky, tajné služby, předseda vlády České republiky, ministerstvo obrany České republiky shodně uvedli, že v minulosti, a tady se bavím o minulosti, byl, a teď se bavím o tom slovíčku, nějakým způsobem testován v rámci mikrosyntézy novičok, a znovu opakuju, novičok A230, ale to přece všichni už víme, je to v rámci naší skvělé protichemické obrany, na tom není nic zvláštního. A co je obsahem o nich zpráv, na které odkazoval prezident republiky, nemohu vědět, protože nemám oprávnění tyto zprávy číst. Jenom přepis toho rozhovoru. Dostal jsem naopak zprávu vojenského obranného zpravodajství, kde explicitně se říká, že přípravek A340 je novičok. To zveřejnil prezident této republiky. Proč to udělal? Proč to řekl?
Ale paní redaktorko, pan prezident přece už před měsícem slíbil, že v případě, že jakože obdrží informaci od tajných služeb na otázku, kterou položil, takže ji také zveřejní. Mimochodem byli to čeští novináři, kteří mě soustavně bombardovali tím, abych jim sdělil, kdy se pan prezident konečně už vyjádří. A když tak pan prezident učinil, tak česká média spráskla ruce a začala jimi lomit. Znovu říkám, já se nenechám vámi dotlačit do nějakých polemik. Já vidím věc pozitivně, to znamená ústavní činitelé, odborníci, armáda, tajné služby se shodly na tom, že tady došlo k mikrosyntéze, chceme využít tento termín, můžeme použít také termín vznik, který je všeobjímající. Látka byla následně i hned zničena, jinými slovy řečeno Česká republika se v žádném případě nemohla, nechtěla a neúčastnila britských událostí. Ruská obvinění jsou lživá, ale nebudeme... Dobře, to říkáte vy dnes. Proč to takto explicitně neřekl prezident? V čem tedy byla ta jeho motivace vlastně během toho rozhovoru a v čem byl zájem České republiky na oznámení toho, co prezident oznámil tak, jak to řekl, tak, jak to formuloval, tak, jak zmínil ty informace? Tak zaprvé, pokud jde o ta předchozí ruská obvinění, ta pan prezident jednoznačně odmítl. Stačí se to, paní redaktorko, dohledat. Za druhé, vy mi tady vlastně říkáte, že prezident republiky měl lhát občanům České republiky. To je opravdu vynikající přístup. To se možná nezapomíná. Pane Ovčáčku, dobře víte, že nic takového neříkám. Sám jste před chvílí navrhoval, abychom hovořili pozitivně, abychom se všichni shodli na slovu vznik. Slovo vznik ale prezident nepoužil. On použil jiné termíny. Paní redaktorko, to je mimořádně absurdní záležitost, takže vy budete v České televizi teď vysílat debatu na téma výroba, vznik, testování. Já bych poučoval přizvat si nějakou lingvistu, možná by to bylo nejvhodnější. Znovu říkám, na takovou absurditu já nebudu vůbec přistupovat. Prezident republiky prostě nebude lhát občanům České republiky. Jestli si to někteří politici myslí, a naštěstí jsou to jenom opoziční politici, a jestli si to myslí někteří novináři, že je vhodnější v některých situacích občanům lhát, tak to není politika prezidenta republiky Miloše Zemana. Byť řekl, byl u nás vyráběn a testován novičok. Paní redaktorko, semantický rozdíl mezi výrobou a vznikem je jistě zajímavý. Shodněme se na tom, že vznik tady byl výroba. Já si přijdu, jak kdybych hovořil s nějakým ústavem, nikoli s Českou televizí. Mohla byste mi vysvětlit, v čem je tedy problém, jestliže použijeme termín výroba, a když použijeme termín vznik, když se něco vyrábí, tak to vzniká. Můžeme pokračovat klidně dál. Když něco vzniká, vyrábí se to? Já jenom budu v odpovědi na to, co jste teď řekl, citovat úřad vlády. Za Zemanovým vyjádřením o novičoku stojí zřejmě různé vnímání slov výroba a testování. Z různých termínů pak vzniklo nedorozumění. Ano, paní redaktorko, to je přesně ono, různé vnímání. Právě proto já se této debatě opravdu chci vyhnout, mně to přijde absurdní. Vidím vyjádření pana premiéra velmi pozitivně, je tady pozitivní shoda. To, že se Česká televize teď bude absurdně zabývat výrazy vnímání a tak dále, výroba. Znovu říkám, debata na téma, kolik andělů se vyjde na špičku jehly, není hodna ústavních činitelů, ale je dobře, že k ní nedochází. Nech tak činí Česká televize. Jiří Ovčáček, mluvčí prezidenta České republiky. Děkujeme vám za rozhovor. Já taky děkuji. Krásný den. Naschledanou.